Ahoj, vítejte u dalšího dílu City Skylines. Ahoj. A bohužel, jak zjišťujeme, náš největší problém je elektřina. Větrníky už se nám nevyplácí, takže co navrhuješ? Potřebujeme nějaký lepší zdroj elektřiny než tyhle ty slabý větrníky. Tohle by byl lepší zdroj. Jako továrnu na uhlí se mě nechce. Opravdu ne. Ale lepší větrník, ten dává až 20 za 12 tisíc, to je docela dobrý. Tak ho musím postavit někde, kde je pořádný vítr. Kde je pořádný vítr? Na moři je vítr. Koukáme z tu hrní. Nebo tady. Tam máme pěkný vítr a je to blízko. Tak za 2800. To je pěkně levný, to je levnější než... Máme políčko a budeme moc kupovat další. No, celý moře si můžeme koupit, jo. Jo, celý moře. Takže já bych to viděla, že tadyhle sen máme na jeden. No, tak ho tam první a na vedení určitě už nebude mít, co? Víš 20. Tak to tam nejde, když to dává 20. Dáme ho sen a zase budeme stavit flotilku. No. Tak, máme 7000 na vedení. No, kde by šla ta? Tak, eta. Tento? Měl by být šťastnější. Stěžujou si, že máme málo pracovníků pořád. Tady jako speciálně. Čím to je? Myslím, že nechce jezdit. Je to daleko možná. Možná, kdybychom tam na tom cípu mohli udělat nějakou obytnou zónu zase. Tady? Ale nebo na druhé straně. Tady jo. To bylo luxusní. Nebo je tam nějaký průmysl. Je tam lesní, ale tady napravo by se udělala... Tak bychom to mohli tady takhle protáhnout a udělat tady další čtverečko. By šlo, až nám na to vydělají. Mají požadavky na průmysl a ty si stěžují, že nemají pracovníky, to je strašný. No jo, no, tak možná bychom mohli ještě nějaký baráčky tady v úhlově vystavit. Tadyhle dáme něco. Tak. Propoj tam řeky. Cestu, ne? Takhle. Máme to takhle. Tam máme nějaký park. Tak. No, máme park. To byla lukrativní zóna. Nevím, máš nápad. A nemám nápad, jak to. No, rovnýma silnicema to tady propojí, no. Tak. No, ještě jedno. Propojuju až nakonec, oni budou vědět, že tam tím směrem, ne? Tak můžu dělat takovou zatáčku potom. Takhle. A jako odbočku malinkou ještě, takový zájezd. Ještě jenom, dobrý. Co na zónu jen? Nebo budou chtít nějakou speciální budovu někde? Asi ne. Takhle. To je opravdu docela pěkně s tím parkem. Chtějí průmysl, pořád chtějí průmysl, proč chtějí průmysl? Vodu, nemáme vodu. Musíme dál nasávat víc vody. Kde máme sávačku? Nasávačku, tohle nasávačka. To dáme ještě jedno. Pojíme to. No, by měli být šťastný zase. Jo, mají vodu. Dobrý. Tyhle mají taky vodu? Nemají, nebudou mít. Tak to potáhneme takhle. Blíž. To asi se zasáhlo. Já nechci, aby se mi to jako překrývalo, to je neefektivní. Má dost velký kousek. Ale... Tady zase něco hoří. Už to nehoří. Hasiči fungujou. Tím je největší problém. Co je tohle? Voda. To není voda. Ne, tohle není voda. Co to je?
nemají dělní pracovníky, no. Ano, části to je high school, nemůžeme postavit univerzitu mimo to, ne? To ještě není v Němčině. Elementary school. Patity, no, a tohle. Taky dost. Ale nemá to dosah asi tamhle. Kde ji máme tu školu? Tady je. Máme na kraji, tak možná ještě jednu někde tady, no. 24 000. Ne. Tak tráme sem, že by to bralo lidi potom případně... Tady možná ještě něco dostavíme, jaký? No, a tráme sem. Toto, nej, no. To tam. No. Šťastný se, ale to je dobře. Průmysl, jsme o tom tady sezónem. Jste to vy, tady na Leverkou a trochu přidáme. Tadyhle se nám tvoří kolonie. Popojedou o kousek a zase... Dívím, že okolo tamhle ty propojky nejsou žádné zóny. Který propojky? Tady máme z tí úzoučky propojky. Hele. No, dostali jsme 12 000 obyvatel. Než. Máme. 4600 obyvatel máme. A co je to pod tím? Nevím. No, to je jedno. Nějaký peníze? Jo, peníze to budou, nevím, co to je. Nevím, to prozkoumáme. Olej, nějaký speciální budovy, nový silničky s kytičkama, teď tromečkama a nový budovy. Policejní, ředitelství, stanici hasičskou a tohle je něco, nějaká spalovna a nemocnice. Elektrárna na ropu. Jo, nemáme ropu, takže nemůžeme mít elektrárnu. No, každopádně je průmysl. Tak možná, že bychom měli začít budovat tady na té druhé straně té dálnice. No, to bychom asi měli. Tam je pěkný zemědělství, se tam dá provozovat. Nemáme nějaký další zóny, ne? Co je tam? To je nějaký ještě zašidění. Tak tady bychom dělali nějaký pěkný krůvaj objekt, ne? Který je lepší. No a nejde tam takhle ještě, aby byl symetrický proti ten dvou dálnici, ale připojíme je ručně. Takhle. Trochu ještě nahoru, ne? Dole. Aby byl ten střed ve prostředku, ještě nahoru, dole vlaky mě. Tak nějak, no. Takhle. No. Jsi jistý. Ještě trochu celé. No, a to tam. Já to teď vidím křivě, jo. No tak to budeš tak křivě, to je tam, no. A to tam, to je dobrý. Propoj to tam. Jsou to jednosměrný dálnice. Jsou jednosměrný. No. A co s tím? Jak to mám propojit? Tohle sem, no, ne, počkej. Tohle to odsaď sem. No. Ne, tohle ne. Tady mám silnici, to je možná tu dálniční, ne? To je jednosměrná furt. Dobře, no. Já ale můžem dálnici s bariérama. No, tak třeba. Ráme. Než by na tom. No. Takhle. A odsud. To nejde. Tohle je jednu zvolš, tu odbočku jen. Takhle. A odsud. Tam? Trochu blíž, ne, to tam je. To nejde. Něco mezi, no, tam. Nejde. A pustit. No, když to vyšlo. Máme pěkný nájezd. Kruhovej. Hezký. Tak teďko tady musíme něco rozestavit okolo. Jako každý kousek silnice je jiný. No jo, no. Tak tohle se případně upgradeuje, to jako... Víš to, to je pokrok, to je soustavní budování. Pokojnej. No. Tak to tady úplně ten průmysl a začne tam... Tady je takhle. No, tak takhle z ty dvě využijeme ty odbočky z toho kruháku na nějaký pěkný... Já bych to viděla, že použijem tuhle... A vrátit se tím nějaký peníze, můžeme vrátit, když se to domyslíme, ne? 42 000. No. To když vrátím, tak už neuděláme vůbec nic. Máme 56. Vráceno.
No, vidíš. 14 tisíc. Co udělám za 14 tisíc, to teda fakt nevím. Nejde na tu silnici, ať to je to stejný, co je jaká silnice, a to je ta východ, když taky vám můžeme odrejovat. No, to bude tamhle. Myslím, že to je širší, podle mě. Je to ono. Je to ono. Tak to tady nějak obkruž. Co kdybychom je dali se stromečkama? No taky potom nevím, že dobrý dám, ale teďko. Počkej, já nemám křivítko. A tohle bude uhlíkov? Křivítkov? No, nevím, jak to udělají. Tak moc ne, tak jako decentně. Jo. No. Ej, ještě kousek, tam bylo hodně toho průměstu, ne? Tak jo. Ještě víc ne, za to, že bych to tam napojil. No, dobrý, ne? No, a myslím, tam musí nějaký, to ještě to propoje jednou velkou, ne? Tady o co? Ne, jako tak jo. Nebo takhle, no, takže... No, potom propojím, ne? No, ty to chceš takhle rovnou. No, takhle. Tak, ať to, tak to vidíme, no. Dobrý. A tohle? Bych to vzal ještě jednou, ještě jednou takhle. No, tak to vidíme. Vypadá to jako pole. Natáváme no. Ten kousek je trochu. Vypadá to jako pole. Já to můžu předělat, tuhle přípojku. Dáme ten hrbolik, jako je divný, jako že no, co má dělat. Vypadá to jako pole, vypadá. Tak je to dobrý. Tak tam koukni na to, jak tam ten průmysl padne. Asi úplně všude, ne? Úplně všude, takhle. Ne, no, no, úplně všude. Tak, tady. Nový district. Takhle. A teď to nazvím. Na to nebudu. Tak. Ještě jsem to nazvím, to je lepší, ne? Farmu. Já se to ještě tady stavíme. I kruhy. Jo. No, dobrý, to stačí. Takhle to, myslím, stačí bohatě. A dáme do modrá specializaci a to je... Přejmenujeme to rovnou. A toto přejmenujeme. Volovo. Co? Volovo. Volovo. Takhle. Máš to tam. Nemáme tam vodu, elektřinu a tak. Tak elektřinu vezmeme docud. Pak zkrátí a voda. Vodu vezmi padnou. A já to myslím, to bude jako jeden musím. Ale to tam bude všude. Já to budu potřebovat všude. No to... Ale... Třeba tady podél dálnice něco postavíme. Víme, to by asi jo. No, dobrý. Takhle. Ještě jeden. Toto konce máme jiným konem. No, je to. Elektřinu mají, elektřinu by měli mít. My nemáme. Tak, tyhle naše větrníkové. My nemáme na větrník. A za chvíli to vydělávají. Chcete elektřinu, tak vydělávejte. A teda ně. Možná bychom měli zdražit. Chvíli to tam je, to bude pěkně.
No, vidíš, ten má 20. Hm? Je to tam. Obytný zóny, chtějí obytný zóny. Tady děláme naše obytný zóny. Tady nebudou mít pracovníky. Takže bychom to tady takhle rovně. Třeba ano, tady je takový stromek. Je to úplně rovně. Jo, ale to bychom to měli rozšířit, jestli nám to mělo vidět. Tak nejširší to máme. Jak se to dá jenom? Takhle? Je tam je takové... Co? Takový kolmu na to, ne? Takový jako stankový věci. Jehličnatý stromek jako. Tak počkej, to prosi. Jehličnatý stromek asi bude rovný. Takhle? Já jsem začínil, tak už to máš, ne? Tak počkej. To ti dělá kolmo, ne, když začneš na to. Takhle? No. Ale každý jinak dlouhý. To je jedno. Tak. Takhle jsi to myslel, no? Letaši. Aby měli nějak tam vylepšit. A další. Menší. Ať máme to nejlíbivý to klopu. A jo, no. Ještě no. Teď se za něj. Tak to potom propojíme, nebo to budou jenom takhle pidi odbočky. Mhm. Nemají pracovníky, stejnou se možná bychom to měli stopnout. Tak to stopní, jestli máme peníze. 13 tisíc, dobrý, to utočí. Tak. O, bude tam mezírka, nebo... Ach. Je to tak přiměřeně stejně dlouhý, ne? Musíš to až do konce zóny. Jinak snažím se. Hm? Ale... Takhle. Takhle. Ještě to udělej, ne? Tam pravděkně. Ještě jo. Tam nebude chtít někdo bydlet pod tím. Tady bychom to mohli napojit. To je rovně, nebo to za to. No. A vezmeme to drasticky. Všechno, všude. Speciální budovy tam potom časem rozmístíme, ale ty poslední patro asi nevím, dále ne. To bych chtěla nějakou komerci taky. Nebo nějaký specialice, co jim tady chce bydlet. Co mají to pěkný. Kdo by tam nechtěl bydlet? Ještě vymyslí jméno. Hrabíky. Hrabíky. Tak. Tohle teda nechám. Tam uvidíme. Tam se něco dá. A uděláme nový distrikt. Ale Pine District, to poznal. Ale přejmenujem si to na ty hrabiky. Nebo Smrkalov. To je lepší. Smrkalov je tam. Tak. Pálíme to. A stavte, stavte. Elektřinu by měli mít, vodu by taky měli mít. Ovečkov, veverkov, funguje, tenhle, tenhle to bude problém. Pěkně tam jezdí.
tady taky pěkně jezdí, no. To není tak velký problém. Ani se to tam netvoří zase tak velký kolo, ale prostě je to jenom frekventovaný. Mají dva příliš sdělaný, jo. No. To je dobrý. Nemáme asi práci pro ty dobře sdělaný lidičky. Můžeme vrátit ten druhý dluh, třeba už došel. Tak ne. My jsme vrátili všechno. My už nic nedlužíme. To je zájem o nic. Takže si můžeme dělat, co chceme. Trochu obytní zóny bych chtěli. Nemají tu vodu? Jak to, že tam nemají vodu? Jo, aha. Lidi, oni nás nenechají si dělat, co chceme. Tak. Musíme to dát trochu. No tady to ještě propojilo, po té řeky. Tohle. Co nám dáme hoří? Smrkalově. No, tak tady nemáme žádný speciální budovy tady. Jsme na tom, ježiš, my nevíme, kam vyvážet odpadky. Odpadný. No, nemáme spalovnu. Ne, nemáme. No, tam tak to tady děláme, tak můžeme dálnice. Tady tohle protáhnu. No, tady je jeden smyťák, kde dáme vedle druhej, ne? Dáme tam někam taky, ne? Tam někam. Tady někam umístí vedle ty dálnice a tam udělají tam. Ale my nemají pracovníky. No nemají, no. Musí se tady nastěhovat lidi nejdřív. No. Když je tam opuštěná budova, tak se to musí takhle to, aby se ti tam nenastěhovali skvotéry a nesnižovali ti to hodnotu. A ještě něco taky. Je to. Ví to. Tak nic mi těch. Jak to uděláme? Tady? Nebo tady odsaď? Takhle to protáhneme. Ježíš. Takhle. A dáme tam hůl smeťák, no. Co se rád dělat? Dobrý. Akorát ten se tam hodí. Máme ho takhle. Bude tam výhledově místo i na nějaký jiný podivný věci. Třeba hřbitovy. Pacienti dobrý, to hřbitov, 31. Taky tyhle bychom tady mohli na ten kruhák dát, ne? Ty podělávníky a tam. Nebo dej na prostřed toho kruháku komerci. To bych chtěla spíš sem. Dobře, no. Hele, máme hasiče, ale tady je to lepší. Máme sem hasiče, to policajti. Jak jste to poznala? To všechno modrý, tak asi dobrý, co děláme. Nemáme na to. Jo, tak na střední můžou jít, když chtějí, co to bude vysvět, ale to je mě hodnota. Za 2000. No. No, jsme to tady třeba pěkně postavili na lidstvo. Tohle, že nemají ty pracovníky. Oni se tam nastěhují, asi tady zabydlej. Jak jezdí pěkně. Jdem pozorovat. Dáme jim sem nějaký ty komerční zóny taky. Je hodně zájem teď. No, tak je tam. Takhle, to bude stačit. Pro začátek, jo. No. Výhledově možná špičku smrku propojíme na druhou stranu řeky. Tohle je špatný, tohle jsme nezvládli. No. Jak je to opuštěný. No já mám zde psem. Ups. Daj to. To jsem nechtěla. Teď už to neudělám do toho tvaru, co? Asi ne. To. A to je teda... Ale víc není nazvonovaný. No jo, jo. To vypadá, že to nám patří. Další opuštěný.
Když chtěli průmysl, tak jim člověk vyrobí průmysl a zase špatně. Lidi se tady to, ale tady to hoří. Voda, voda, voda. To vy. Tady zase nemají pracovníky. Pořád máme požadavek na komerční zóny. Tady první ještě jedno. Počkej, koukneme se tady. Tady podělali velký, ne? Tady bychom postavili tohle. Obchodní centrum. 20 tisíc. Co se to dělá? Je to komerční zóna taková, jako obchodní centrum prostě, ne? Jaký postav, ne? Vejde se tam? Tady. Vejde. Ne, jedině je tady. Tam jde, ne? Ale to nám zase zruší elektřinu. Práme. Zruší elektřinu, to už nebude potřebovat, ne? Vypadá šťastně. To propojený, to už nepotřebujeme, to zrušíme. Co to dáme, co tam dává, ale na ten vítr dáme na hodě. OK. Tady nám to půl hoří. Co vítr? Tam máš jen hore vítr. V Jihlorově tam můžeme nějaký větrníky prdnout. Tak já jdu bagrovat ještě chvilku. No, to je bagruj, no. Máme něco opuštěného. Tady máme taky spoustu opuštěných věcí, to je špatný, nemají pracovníky. No a jako co s tím, máme dávat... No to tam ty, ale tady se nám vytvořily nějaký zácpy. Je to možný. No. To vyřešíme příště. Takže ještě na to nic, takže vám jako to se tady taky neopouštěj, na to původní jedničku. Hulova. Ne, Hulov je v pohodě. Sice tady trochu jakože nemají pracovníky, furt máme požadavek na obytnou zónu. Ale jinak ve výsledku to nevypadá špatně. Tady se docela nastěhovali. Docela? Tam parkujou nebo tam mají nějakou zácpu? Kam by měli zácpu? No nevím právě. Hle, a co tohle, už to funguje? Už tam chodí nebo ne? Jo, hele, viděl jsi to, už tam lezou. Tady někdo sedí venku na lavice. Tady taky. Tam chodí tam. Takhle se otáčí, mám jedna. Abych si měla vypnout ten bagr nebo zase něco zničím. Turisti nám sem jezdějí. Tak líbí, že máme tam farmářství. Ještě nějaký lepší průmysl. Ježiš, elektřina, co zase je s elektřinou? My máme elektřinu. Tak to. Nevím, tenhle to se nám nějak nepovedlo. Ale je to připojený, ne? Je to připojený, ale nemáme elektřinu. Jo, máme to. Další rozbírky. No, měli bychom teda možná nějaký lepší průmysl někde stavět, než to farmaření. To se nějak nechce dělat, tak se zdá. To by se chtělo. Když tady někde je urobila kůra, tak co? No. Stěžujou si, že nemají lidičky. Tak to znečištění je pěkně vidět, co? No. Ale už tady řeky můžu být rádi, že se není to tak. Potřebujeme 9000 lidí, aby jsme dostali čističku odpadních vod. To je špatný. Ještě bychom mohli takhle trošku ovečkově tady tu volnou plochu vedle té dálnice trochu využít. To bychom mohli, ale opravdu máme problém, že nám tam nechci pracovat. Tvory. Jsou převzdělaný, neměli jsme stavět střední školu. Jsme asi neměli, tím jsme zhejčkali. Tak ti zpracoval zemědělství. To je to takový pěkný obor, ne? To je ono, to moc pěkný. Ale
další opuštěná, to je špatný. Opuštěný. Já si tam chci mít nějakou jinou zónu, normálně. Nebo nějaký park bychom tam mohli dát, ať se jim tam to je fakt, dáme tam park. Příště tam dáme park. Tak jo. Takže my se pro dnešek koučíme. Ahoj. Mějte se.